Krásné páteční odpoledne tady na Gymnáziu Příbram při pátém ročníku projektu Jak se dělá televize s Českou televizí. Den se přesunul do své druhé poloviny, nás teď čeká velká spousta zajímavých osobností, zajímavých hostů a zajímavých přednášek. Tou první, která otevře tento odpolední blok, je Taťána Míková, která tady na gymnáziu ani na tomto projektu není rozhodně poprvé. A zrovna teď jsme odcházeli z oběda, procházeli jsme tam tou dlouhou halou a my tam máme takový archivní historický plakát, billboard, který jsme použili v roce 2010 a už tam jste jako host projektu Jak se dělá televize. Je to tak? Dobré odpoledne. Takže ano. Takže Taťána Míková opravdu s tímto projektem je v podstatě téměř od začátku, protože jste tu byla v roce 2010, 2012, 2015 a teď k tomu přihazujete rok 2018. Já jenom, než vás pustím ke slovu, tak dodám, že pokud se chcete ptát na cokoliv, tak se určitě ptejte. Paní Míková napřed začne prezentací a po ní bude prostor pro debatu, diskuzi s vámi. Můžete se ptát tak, že se prostě přihlásíte. Pokud jste stydliví nebo se na nás díváte prostřednictvím online přenosu, tak můžete použít také jednu z dalších cest, a to je slide.do, lomítko, jak se dělá televize, tam můžete položit svou otázku a my ty nejzajímavější tady na gymnáziu ukážeme. No a určitě, co taky si nenechte ujít, je přenosový vůz, který se nachází na dvoře gymnázia, kde si můžete vyzkoušet přenos, takže pokud si chcete vyzkoušet, jak se střihá přenos třeba z takovéhle diskuze, z takovéhle debaty, tak klidně se, nebojte, klidně se běžte do toho přenosového vozu podívat, zkuste si, jak se taková debata může střihat, nebo si stoupněte za jednu z těch kamer, které tady jsou a můžete si vyzkoušet práci kameramana, nebo nás můžete navštívit také naše improvizované studio. A já tady vítám šéfa vozu. Mám takovou skoro soukromou věc, jestli si dovolíte, omlouvám se. Taňo, ahoj. Ahoj, Toníku. To je prosím tě pro tebe. No to je ale krása. Ahoj. Já moc děkuju, ráda tě vidím. Ty víš, co napravuji. Tak. Teď to vydrží rok, říkali. Tak dlouho. Oni lžou, jo. Tak dlouho mi ještě žádná květina nevydržela. Až ti dojde, já ti dám. Budu se moc těšit. Moc děkuju. Takže, je to napsáno, Taťána, že je to opravdu pravá růže a vydrží rok. Taťána Míková, užijte si. Dobré odpoledne ještě jednou. Nevím, jestli mám říct děvčátka a kluci, dámy a pánové, no prostě vám všem. Jsem ráda, že jste zase přijeli, i když některé tváře znám a některé ne, protože se tu samozřejmě objevují noví a noví, tak jak dospíváte do věku, kdy vás televize může zajímat. Já se skutečně snažím přijet pokaždé, protože mě velice těší, když vidím mladé lidi, kteří se televizi věnují už od útlého věku. Ono totiž, když si začnete vyvíjet svoji obrazovou paměť už časně, už v době, kdy jste třeba i na základní nebo potom na gymnáziu, tak vlastně máte šanci, že vaše vnímání obrazu bude po celý život krásně rozvinuté. My, kteří jsme přišli do televize až později, já musím říct, že svoji praxi meteorologa jsem začínala v Českém hydrometeorologickém ústavu a teprve potom jsem se stala moderátorkou České televize, tak vím, že pro nás to obrazové vnímání při příchodu do televize nebylo úplně jednoduché a když si vzpomenu na svoji první reportáž, kterou jsem měla udělat o počasí, tak mi editorka zkontrolovala, bylo všechno v pořádku, to je hezky napsaný, lidi tomu budou rozumět, zajděte si na grafiku a tam ať vám k tomu dají pár obrázků. A ty obrázky, které já jsem si od nich vybrala na té grafice, byly tak strašný, že ta paní editorka ještě radši nechala někoho, aby to přestříhal a ty obrazy vytvořil úplně jinak. Tak já myslím, že vy takovéhle problémy, až se jednou třeba ocitnete v televizi, vůbec nebudete mít, protože už z toho raného věku budete mít daleko víc praxe. No a samozřejmě asi víte, že se věnuji v České televizi téměř výhradně počasí a navazujícím, řekněme, vědám. Takže já se budu dnes věnovat trochu tomu, jak to vypadá s počasím v České televizi. Pozvu vás do naší redakce
ono, tady je to vlastně trošičku obráceně, abych ukazovala dobře na ten obrázek, tak musím přijít tady z téhle strany. Faktem je, že tenhle záběr asi znáte z České televize dost často, protože když přijde redaktor a zeptá se, jak to máte vlastně s vysíláním a co se děje v počasí, co je nového, tak většinou to vypadá právě tak jako na tom úvodním snímku, protože my máme takovou, říkáme tomu kukaň v redakci počasí. A tam je místo, kde sedí meteorolog, který je právě ten den ve službě a stará se o všechno. Hlídá si, jaká data mu přicházejí o počasí, jaké má nové družicové záběry, jestli na radaru prší, jestli jsou předpovědi stejné, jako byly ještě před pár hodinami, anebo se počasí vyvíjí trochu jinak a je potřeba předpověď změnit, jestli nebyla vydaná nějaká výstraha. A na to má takovou malinkou místnostku se dvěma počítači. Ten jeden, ten, co vidíte, monitor vpravo, tak v tom jsou vlastně jenom data, která nám přicházejí z Českého hydrometeorologického ústavu, všechny ty obrázky a také zprávičky o tom, jak se vyvíjí počasí, o tom, jaké jsou teploty, tlak, vlhkost na stanicích. A to všechno přijde do jednoho komunikačního počítače a tenhle meteorolog si musí udělat představu o tom, co se vlastně v republice děje a jak se to počasí bude vyvíjet v následujících hodinách. No a pro diváka je potom důležitý ten počítač vlevo, protože na něm ten samý člověk, který si udělá obraz o tom počasí, které je a bude, vytváří obrazy, které vy potom vidíte ve vysílání České televize. Takže když se podíváme dál, ještě se zmíním trochu o organizaci, nebudu to moc rozvíjet, ale pokud by někdo z vás chtěl pracovat v redakci, přímo v redakci počasí, tak redakce zpravodajství v Praze má svoji redakci počasí, je taková malá, je nás tam 9 kolegů, z toho 3 jsou na stálém pracovním poměru a zbývajících 6 je tam jako pomocníci, protože jsou to většinou ti, kteří také pracují v Českém hydrometeorologickém ústavu a k nám chodí jenom tak jednou nebo dvakrát do týdne nějakou službu. To je tedy redakce počasí v Praze, v redakci zpravodajství. A my zodpovídáme za jednak moderované počasí na ČT1 a také na ČT24, ať už je moderované, anebo jenom grafické. Ty klipy bez moderátora se většinou vysílají jenom na ČT24, to je zpravodajský kanál, to jistě znáte. No a ještě se mě občas ptají, jak to máte v tom Brně a v Ostravě. Co se to děje na ČT2, když se vysílá ranní vysílání? Musím říct, že to je vysílání, které si zajišťují naše studia v Brně a v Ostravě a spolupracují přitom také s pobočkami, které Český hydrometeorologický ústav jak v Brně, tak v Ostravě mají, takže vlastně na jejich vysílání my přímý vliv nemáme. Jenom pro ně občas připravujeme nějaké regionální zpravodajství, takové nemoderované klipy. No a když se podíváme dál, tak teď vás pozvu do jednoho z našich studií. Takhle to vypadá, když se vysílá počasí. Moderátor stojí před zelenou plochou a všimněte si, jaký je výsledek pro diváka. Vlastně všechno, co vy vidíte jako obrázky, v tom studiu vůbec nikde neexistuje. V tom studiu je to jenom na takové postranní projekci, a na té projekci se také ten moderátor orientuje, jestli stojí dobře, ukazuje správně do České republiky, nebo jestli ukazuje Pyrenejský poloostrov, nebo třeba Skandinávii. Nemá ale za sebou nic a za sebou opravdu nic nevidí. Vidí jenom takovýhle sklíčovaný obraz, my tomu říkáme klíčování. A vlastně počasí možná bych řekla, že má dneska a už od začátku, co se začalo s digitálním počasím v České televizi, jednu zajímavost, protože má asi nejblíž filmovým trikům. Je to vlastně trik, dá se říct, tak se zcela oficiálně ve filmu mluví o tom, když nějaké pozadí, které je velice neutrální, může to být zelená, ale dřív třeba to bývala i modrá barva. A všechno, co je na kameře, která se dívá na toho moderátora a je tam zelené, se odřízne a nahradí se to tím počítačovým obrazem. No a když se tenhle trik uplatní, tak můžete
za toho moderátora, ale i třeba za herce, promítat prakticky cokoliv. My tam většinou máme nějakou grafiku, která se týká počasí, ale když se dobře zadíváte třeba na starší filmy, tak zjistíte, že v některých pohádkách docela často používali úplně stejný princip na to, aby ukázali nějaké prostředí, které ti lidé ve skutečnosti vůbec neviděli, vůbec v něm nebyli, vůbec ho nezažívali a jenom se vlastně za ně podobným způsobem, tím nahrazením modré nebo zelené barvy, promítne nějaký obrázek nebo video. Takže počasí má hodně blízko filmovým trikům. Tady máte i, když se vysílají v České televizi moderované relace, ale možná, že ti, kteří se opravdu o počasí zajímají, tak to vědí a pro ty ostatní to už nemusí být tak důležité. Dnes máme velkou konkurenci v tom, kde všude se počasí dá najít. Na webech, dá se najít na internetu, téměř všude. A musím říct, že v počasí máme velkou konkurenci i v tom, že celá řada světových center počítá počasí a vy můžete najít na jednom webu třeba počasí, jak ho vypočítali v Americe, ale jak ho vypočítali pro Českou republiku, což je nesmírně zajímavé, že po celém světě existují obrovská globální centra, my jim říkáme centra, která počítají globální celokoulové modely a to znamená, že mají velice výkonné počítače a jsou schopní vypočítat, jak se bude oblačnost, tlak vzduchu, teplota vyvíjet v následujících dnech na celou zeměkouli. Což je opravdu obrovské, když si uvědomíte, že i u nás, když řekneme, že máme v Českém hydrometeorologickém ústavu super počítač, který počítá počasí, tak to znamená, že to počasí počítá pro oblast střední Evropy. Začíná to tak někde v severním Německu a končí severním Jadranem. Od západu je to tak od Německa zhruba po, řekněme, kousíček na Ukrajinu. Čili je to oblast, která není až tak veliká, když si to uvědomíte a i na to potřebujete super počítač. A když se vlastně vezmou ta velká předpovědní centra, která jsou třeba ve Spojených státech nebo v anglickém Readingu, mají takové centrum také ve Francii, v Toulouse, tak tahle centra počítají to počasí opravdu po celé zeměkouli. Často to není tak, že mají jeden superpočítač, ale že takových superpočítačů mají několik a ty si mezi sebou vzájemně předávají různé informace. Takže je to opravdu docela náročné na výpočet a když si vezmete, co všechno ty počítače musí zpracovat, tady na tom obrázku máte jenom světový pozorovací systém a není to jenom o nějakých meteorologických stanicích, které byly vlastně už od 18. století, ale je to dnes o spoustě dalších metod, včetně družic, ať už jsou to družice, které běhají kolem země koule, nebo jsou to třeba geostacionární družice, které sedí vždycky nad jedním jediným místem a pořád snímají stejnou oblast. Dokonce i z radarů se dostávají informace do takového předpovědního centra a tady to má být naznačený ten počítač, do kterého se všechny tyhle informace musí seběhnout, aby mohl začít spouštět výpočet toho modelu pro následující hodiny. Bývá to tak, že většina těch modelů počítá počasí pro následující dny. To znamená, začínají tak, že vždycky první den je tam nula a teď můžou počítat po třech nebo po šesti hodinách a některé modely počítají na následující 3-4 dny, tak jako je to třeba s tím naším regionálním modelem, říkáme mu model Aladin, počítá se v Praze v Českém hydrometeorologickém ústavu, a nebo to můžou být i modely, které počítají na spoustu dnů dopředu. Bývá ale zvykem, že meteorologové přiznávají, že úspěšnost předpovědi dál než za 10 dní dopředu není příliš velká. A spíš se potom jedná o takový odhad toho, jak se budou ty následující týdny vyvíjet, než že bychom mohli říct, že v příštích 14 dnech a nebo za měsíc bude tenhle den takový a další den takový. Takže spíš se dá předpokládat, že v následující zimě budeme mít relativně dost sněhu. Přáli byste si to? A taky se může stát, že bude ta zima chladnější, než jsme zažili v posledních letech, protože my máme za sebou několik relativně teplých zim. Je ale pravdou, že
i tyhle sezónní předpovědi potřebují na to, aby byly vydány meteorologické a klimatologické modely. Ovšem vždycky se k nim musí přistupovat s větší rezervou. To znamená, že i když tyhle předpovědi skutečně byly vydané a ta následující zima podle těch modelů by měla vycházet relativně středně chladná, to znamená taková normální pro střední Evropu, a dost vlhká, to znamená i se sněhem aspoň na horách. V nížinách to asi nebude tak slavné, protože v nížinách bývá v zimě často takové střídání, kdy teploty jdou ráno pod nulu a přes den zase nad ní. Tak musím říct, že v následujících měsících by nás měla čekat zima, jakou jsme možná už 3 roky neměli. Tak uvidíme, jestli ta předpověď vyjde. Zkuste si to zapamatovat a pak si můžeme napsat, jestli se to povedlo. Řeknu ještě jednu věc, co je důležité. Třeba to letošní léto, skutečně tak, jak mělo být relativně horké a suché, a ta předpověď, která tam byla vydaná letos na jaře, tak ta se opravdu vydařila. Takže já se posunu dál v té prezentaci. Když se podíváme na další obrázek, tak uvidíme, co všecko. Tak teď nevím, čemu patřil ten údiv. Dobrá. Takže takhle to vypadalo třeba i v létě, když se podíváte na ty teploty. A když se posuneme dál, tak uvidíme i, jakým způsobem se vytvářejí předpovědi počasí. Tohle všechno vytváří meteorolog, když si chystá tu předpověď počasí na večer. Možná vám někomu bude připadat legrační, že pro předpověď počasí, která se vysílá před 7 hodinou a trvá zhruba 5 minut, tak ten člověk se připravuje víceméně celý den. Začíná ráno, když zadává před 8 hodinou regionálním štábům požadavky na to, co mu mají natočit, jaká videa ten den bude do počasí potřebovat, a potom se musí nachystat všelijaké ty zajímavosti ze světa, které se tam taky vyskytují a docela jsou populární. Samozřejmě i prohledává videa a obrázky, které přicházejí od diváků. Takže na to, aby si ten meteorolog připravil jednu relaci o počasí, která trvá 5 minut, tak vlastně celý den pracuje. Je ale fakt, že nám v tom víceméně nikdo moc nepomáhá. Máme takového pomocníka v redakci, který se stříhá některá ta videa, ale jinak vlastně celý ten obsah si ten, kdo moderuje počasí v České televizi, musí nachystat sám. Takže je to taková one man or one woman show. A je pravda, že v tom i Česká televize má svoji výhodu. Já osobně třeba nejsem herečka, takže kdybych měla odříkávat texty, tak jako to dělají herci, které mi někdo připravil, tak já bych tam asi nic neřekla, já bych si to nezapamatovala. Ale protože si chystám ty obrázky sama a vím, jak se počasí bude vyvíjet, tak tam můžu přijít před diváka a vyprávět mu o tom počasí, protože znám, co je za tím počasím skryté a proč vlastně takové počasí bude. Takže pro nás je to v jistém smyslu výhoda, pro ty, kteří tyhle věci sami neumějí se sami nachystat ten text, tak pro ty už je důležitá paměť, aby si zapamatovali to, co jim potom třeba na Nově meteorolog napíše a co musí odříkat v té relaci o počasí. Takže už jsem naznačila, že ten člověk, který si chystá relaci počasí, tak si ji chystá opravdu sám. Od samého začátku se běhnou se mu informace z Českého hydrometeorologického ústavu, různé obrázky, takhle to vypadá, když je Česko celé pod oblačností, a tohle je typický snímek z radaru. Spousta z vás možná ví, že když se objeví takové ty zelené pásy nebo dokonce ta oranžová barva, takže to už prší opravdu hodně. Často se mě lidé ptají, a proč kolikrát u nás je tam modrá, tmavě modrá a přitom neprší. Stává se, že i když jsou oblaky, z kterých padají nějaké kapičky, tak právě tyhle modré odstíny naznačují malou intenzitu těch kapiček. Těch kapiček nepadá moc a nejsou příliš velké a stává se jim, že se vypaří ještě dřív, než dopadnou na zemský povrch, protože zatímco v tom oblaku je 100% vlhkost, tak pod oblakem už tak velká vlhkost není a oni se často vypařují. Takže může se vám stát, že když vidíte nad sebou takhle tu modrou barvu, že ty kapky ani na zem nedopadnou, ale jakmile už je tam zelená nebo žlutá nebo oranžová, tak to se spolehněte, že už prší.
I když radary jsou důležité a pro následující jednu nebo dvě hodinky si s nimi můžete poradit a hodně vám pomůžou, když jste třeba někde na výletě, dnes už má radar každý i v mobilu, takže je to docela praktické, tak na druhou stranu meteorologický radar vám pro zítřek mnoho neřekne, protože i když třeba vidíte, propojíte si spoustu radarů, ty radary nevidí příliš daleko, takže abyste si pokryli těmi meteorologickými radary celou Evropu, tak musíte mít těch radarů nad Evropou opravdu hodně. Ale i když vidíte, že přes Německo přichází nějaká fronta, tak neznamená to, že zítra, až přijde ta fronta do České republiky, že z ní bude pršet zrovna tak, jako v tom Německu. Takže pokud se orientujete právě třeba podle radarů, tak počítejte s tím, že oblačnost se proměňuje a jak se dostává často do nitra kontinentu, tak bývá vlhkost menší a menší a ten déšť může ustávat. Takže podle radarů doporučuji jenom na pár desítek minut nebo případně hodinku, dvě. Určitě se nedá řídit podle radarů na delší dobu. Takhle to vypadá s vlhkostí, když je sucho. Vidíte? Míra ohrožení půdním suchem, tohle je rok 2015, ale musím říct, že letošní rok v některých oblastech dopadl ještě hůř a zatím se nezdá, i když v posledních dnech trochu pršelo, že by se to příliš zlepšovalo. Takže budeme si možná přát, aby ta předpověď té vlhké a mírně chladné zimy opravdu vyšla, protože pro Českou republiku, když často dostávám dotazy, kdy už konečně naprší tolik, aby se spodní vody zase vzpamatovaly a měli jsme dostatečné zásoby. Není to otázka jenom deště, protože dnes už půda je tak vysušená, že i když prší, tak většina té vody zůstane v půdě a na spodní vody se dostává opravdu jenom málo z toho, co naprší. Ten deficit je vlastně na každém metru čtverečním větší než 100 litrů, takže aby nám napršelo všechno to, co nám dneska chybí, jenom od začátku roku, tak budeme opravdu potřebovat, aby přišla třeba krásná zima, ve které budeme mít sněhovou pokrývku a ta bude na jaře pomaloučku odtávat a všechna ta voda se bude vsakovat do země. Tak potom by se mohlo povést, že by se třeba ty spodní zdroje zase nasytily. Tak. No a dostáváme se i k obrázkům, které se objevují opravdu každý den. Předpověď, asi vidíte, že to není ta zítřejší sobota a další neděle, která nás čeká. Konkrétně dodám, že v následujících dnech spíš čekáme, že bude počasí takové podzimní, dušičkové, bychom mohli říct. A takhle může vypadat potom synoptická mapa. To jsou obrázky, které někteří diváci milují a jiní říkají, proč to vysíláte, protože jim nerozumíme. Tak já jenom snad dodám, že i když člověk nerozumí tlakovým nížím a výším, tak přesto doporučuji všimnout si těch polí, která tam jsou. Když tam vidíte třeba tu modrou barvičku s kapičkami, tak tam rozhodně počítejte s tím, že bude pršet. Tyhle modely mají totiž tu výhodu, že na rozdíl od radarů můžou předpovídat to počasí na řadu hodin a mnohdy i dní dopředu. Neříkám, že jim to vždycky vyjde, tak jako nám nevychází předpověď úplně stoprocentně, ale třeba na druhý den je ta úspěšnost těch předpovědí kolem 95%, což znamená, že řekněme, z 20 dní vám jeden nevyjde a to už je docela slušné. Musím říct, že když já jsem studovala vysokou školu, tak ta úspěšnost byla o dobrých 10-15% níž a meteorologové, když si tak posunovali fronty po mapě rukou, museli to kreslit pastelkami, tak tu úspěšnost neměli tak velkou a to, co umí dnešní meteorologické modely, by tehdy asi hodně ocenili. Tak a dovolím si ještě ukázat i věci, které se objevují v České televizi vlastně tak v posledních asi 4-5 letech, ale o to častěji jsou to obrázky ze sociálních sítí, které docela zaujaly řadu lidí, protože na sociálních sítích se nám podařilo nastavit si facebookovou stránku Počasí ČT, kam nám spousta lidí posílá obrázky počasí, které ten den zaregistrovali. Mám-li říct pravdu, postupem času se z toho vyprofilovali lidé, kteří posílají ty obrázky každý den a už jsou zvyklí nám ten obrázek poslat, snad bych řekla, že jsou i nešťastní, když některý den nemůžou přispět.
A jsou to často ti samí lidé, ale stává se, že tu a tam pošle obrázek i někdo, kdo neposílá pravidelně. Každopádně zajímavé je, že někdy se nám podaří zachytit i třeba kroupy, které nemá ve své pozorovací síti ani Český hydrometeorologický ústav, protože třeba zrovna v tom místě, kde padaly, nemá žádnou stanici a tím pádem je nezachytil. Ono totiž, někdy si myslíte, že kroupy se dají z radaru odhadnout úplně stoprocentně, ale ta stoprocentnost v těch radarech není. Vy vidíte místa, kde jsou velké intenzity a místa, kde s velkou pravděpodobností vám kroupy můžou padat, ale že tam opravdu jsou, poznáte, až když vám to ohlásí nějaký pozorovatel na Zemi. Takže v tom směru my můžeme říct, že ty sociální sítě nám někdy pomáhají dokonce i rozkrýt skutečně záznamy o počasí. Já už jsem se ale dostala na nějaký další obrázek a i když jsem se chtěla vrátit, tak se mi to nepovedlo. To jsme takhle vypadají ty obrázky. No a samozřejmě ve chvíli, kdy už ten meteorolog ve službě v České televizi, meteorolog 3 v 1, meteorolog, grafik a moderátor, má připravené všechny obrázky, tak se musí připravit na vysílání, dostane šaty. Určitě na to budou nějaké dotazy, ale máme vizážistky, které nejenom, že se postarají o to, co máme na sobě, ale taky nás upraví. No a potom můžeme jít do studia. Takhle, tohle je historická fotografie. Já jsem vám už trochu naznačila, že v současné době klíčujeme na zelenou, ale takhle to vypadalo ještě před 10 lety, kdy jsme ke klíčování využívali modrou barvu. A z těch obrazů tady máte vlastně obraz, jaký viděla kamera v tom dni. No a když se podíváte na tenhle ten obrázek, tak tam je obraz, který se promítnul za mě v tom vysílání. To znamená, že ten výsledek vypadal asi tak, jak jsme to viděli v předcházejícím dni. A tady to vidíte úplně jednoznačně. Za mnou je zelená a tadyhle je ten obrázek, který tam přidávají z počítače. Někdy se dá dokonce, někdy říkají, že bychom tuhle lištu měli mít jakoby před nohama, aby jsme náhodou jako nevypadali, že nechodíme v prostoru. My už jsme se teďko posunuli, takže zase v tomhle studiu konkrétně se ty nohy řežou, aby to nevypadalo nerealisticky. Ale pravdou je, že pokud byste chtěli tady tu lištu mít před nohama toho moderátora, tak byste před jeho nohy museli umístit zelený páseček, aby tam skutečně ten obraz zakryl ty boty, které jsou vidět a nejsou zelené. A ještě jeden důležitý postřeh. Představte si, co by se asi stalo, kdyby to sako nebylo fialové, ale bylo zelené. Tak potom by ta moderátorka opravdu byla průhledná a viděli byste ty mraky a jiné. Dovolím si jenom takovou maličkou historickou exkurzi, nebudu těmi texty příliš obtěžovat, spíš jenom připomenu, že už v druhé polovině 50. let se v České televizi začala objevovat relace o počasí. Věřím, že pro vás je to doba hodně vzdálená, pro většinu z vás. A nevím, jestli mi budete věřit. Řeknu vám to na rovinu, ani já si to nepamatuju, ale takhle tam vypadala předpověď počasí. Tohle byl svatý Petr a ten vždycky přišel s nějakým obrázkem. Maloval ho pan malíř Josef Klika. A ten obrázek měl vždycky symbolizovat počasí, jaké bude. To znamená, tady vidíte, bylo hodně mraků, čili velikonoční předpověď tehdy říkala, že bude hodně oblačnosti. Pravdou je, že někdy se pan Klika nedostavil, a tak museli redaktoři ve zpravodajství si poradit sami a předpověď počasí, která jim chodila z Českého hydrometeorologického ústavu, doplňovali nějakými staršími archivními obrázky. Ale co je docela zajímavé, že když tehdy lidé chodili do České televize, tedy tehdy to byla Československá televize, pozor, tak oni se museli všichni zapsat, dokonce i ten pan malíř Josef Klika se musel zapisovat. A oni dokonce na jednom z těch lístečků, když tam museli napsat účel návštěvy, proč přicházejí do Československé televize, tak tam napsal atentát na soudruha generálního ředitele. Tak představte si, že i takového člověka do té televize pustili. Tak si představte, jak asi někdo ty lístečky četl.
Každopádně rok 1961 byl pro předpověď počasí v televizi velice důležitý, protože tehdy se tam poprvé začaly objevovat profesionální meteorologové. Ono totiž s tím předpovídáním, které tam bylo se svatým Petrem, a kdy se někdy moderátorům nebo těm, kteří četli ty zprávy o počasí, zdály moc dlouhé, tak si je zkrátili podle svého, tak s tím zase nebyli spokojení ti meteorologové, protože říkali, vy nám vypouštíte to nejdůležitější, přece nemůžete zapomenout na to, že budou taky bouřky, protože ty jsou z počasí nejnebezpečnější. Pravdou je, že ze začátku bylo počasí vysílané vlastně jenom jednou týdně, bylo to ve čtvrtek před víkendem. Pak se přidávaly některé termíny. No a teprve od roku 1975 se vysílalo počasí každý den. No a možná vás překvapí federální předpověď počasí, ale uvědomte si, Československá televize znamenala Česko i Slovensko. A tím pádem v té době se vysílala předpověď počasí opravdu pro celou tu republiku. I když až do toho roku 85, respektive do roku 84, to dělali meteorologové z Prahy, tak od roku 85 se začali s těmi bratislavskými o tu práci tak trochu dělit. Takže třikrát týdně zaznívala z předpovědi počasí slovenština a čtyřikrát týdně potom čeština. No a možná pro připomenutí, tady jsou tváře, které se v té době objevovaly ve vysílání. Asi důležitým mezníkem byl říjen roku 1991, kdy se na kanálu OK3, to byl úplně nový kanál, takový uvolněnější, 20 meteorologů a klimatologů z Českého hydrometeorologického ústavu uvolilo, že budou vysílat každé 2 hodiny počasí. Bylo to opravdu náročné, protože my jsme si neuměli představit, kolik práce znamená naplnit, řekněme, 1 až 2 minutky počasím, ale opravdu beze zbytku. No a v té době jsme se začali učit, jak vlastně vysílat počasí tak, aby tam nebyla jenom papírová mapa, tak jako to dělali ti kolegové před námi, ale aby se do toho počasí dostal počítačový obraz. Takže právě v roce 1991 na tom kanálu OK3 se poprvé objevilo počítačové zpracování počasí a mohli jste vidět poprvé družicové snímky třeba v pohybu. Pravdou ale je, že tehdy tam většinou nebyl žádný moderátor, kterého byste viděli. My jsme ty všechny obrázky komentovali jenom za obrazem a z pozadí mluvili ti lidé, kteří se uvolili, že tuhle práci budou dělat. Do roku 1994 nás tam moc nezbylo, bylo nás už asi jenom 5 a potom vlastně těm všem 5 nabídla Česká televize, že by mohla přejít na klíčování a tudíž na digitální de facto, už v jistém smyslu vysílání počasí. A že by si tenhle tým ráda převzala. Nakonec to byly jenom 3 lidé, kteří tu prvotní nabídku přijali. A v roce 1994 jsme tedy s Pavlem Karasem a Janem Zákopčaníkem začali vysílat počasí v České televizi, nejenom tedy na té OK3, která v roce 1993 skončila, ale i na ČT1. V té době ještě neexistoval žádný kanál ČT24. V roce 1997 přišla i Alena Zárybnická, v roce 2005 Michal Žák, no a další kolegové následovali potom v dalších letech. V roce 2011 jsme dokonce zavedli i magazín, jmenoval se Turbulence a takhle jsme měli tenhle pořad. Dokonce i když se dnes podíváte, tak některá jeho vydání můžete na internetu najít, když vás to bude zajímat. Pokud byste chtěli vysvětlit některé meteorologické jevy, tak to docela doporučuju, protože vy tam můžete i vyhledávat a najít si tam vysvětlení některých jevů vůbec není složité. Každopádně od roku 2011, kromě té klasické grafické podoby, jakou mělo počasí předtím, to znamená, že tam byla jenom grafika počasí, jenom družicové záběry a nějaké mapičky nebo okýnka s předpovědí počasí, tak od roku 2011 se začalo objevovat v televizi i takovéto zpravodajství, o kterém jsem mluvila před
19. hodinou, to znamená před 7. večer. Do počasí se pak dostávají i různé zprávy, ať už jsou to divácká videa, nebo jsou to divácké jednotlivé fotografické snímky, a nebo jsou to záznamy z výměn. My totiž máme v televizi dispozici, o tom určitě bude mluvit Martin Řezníček po mně, až přijde. Máme k dispozici záznamy, které natočily štáby z celého světa. A pokud jsou tam zprávy o počasí, tak my se je snažíme ukázat a naznačit, protože dnes už lidé hodně cestují a zajímá je i to, co se děje třeba v Asii, v Americe, na jiných kontinentech, ukázat, co počasí v takových místech může přinést, protože je fakt, že my ve střední Evropě máme to počasí docela mírné, i když jsme už zažili některé živelné katastrofy, povodně, nebo jsme mluvili v letošním roce o suchu, tak přesto počasí takového ničivého charakteru, jako zažívají možná ti, kteří třeba žijí v oblastech, kde jsou hurikány, tropické cyklóny, nebo tajfuny, tak takové počasí my si asi těžko představujeme, když to nezažijeme. A právě ty obrazové materiály nám někdy pomůžou přesunout se do toho a uvědomit si, že to naše počasí je v zásadě docela fajn a mírné. No a Události za okamžika počasí, tak jak je znáte dnes, se vysílají víceméně od roku 2012. No a já bych teď poprosila režii o video, jestli se to povede. Odparkujte se mi z živýho. Tak bacha. Třeba na Rokycansku dnes napršel jen necelý 1 litr vody. Předpověď počasí před Událostmi, jak ji zná divák. Tak to vypadá studio číslo 8 ve skutečnosti. Moderátorku ze všech stran obklopuje zelená barva. Právě ta označuje plochu, na kterou speciální software doplní virtuální pozadí. Počasáři ho ale kolem sebe nevidí. Když je člověk zkušený, tak už prostě přijde a zabodne ten prst přesně do Prahy. Ale je faktem, že tahle věc nenaběhne ani po prvním týdnu zkoušení, dokonce ani po prvním měsíci, to není úplně na jistotu. Jedinou pomůckou v orientaci je tato projekce, na které si moderátor kontroluje výsledný záběr. Televizním divákům zůstává skrytá. 5 minutám ve virtuálním studiu předchází několikahodinová příprava. Začíná už dopoledne, tady v redakci počasí. Moderátor si nejdřív stáhne data, která přicházejí z několika zdrojů. Naprostá většina z nich je z Českého hydrometeorologického ústavu, ale třeba celoevropský model, to znamená ty velké mapy, ty dostáváme z anglického modelu. To jsou ta vstupní data, jak vzniká finální relace pro Události. Tak tady máme údaje, buď je máme v hlavě, nebo na papíře, a musíme na druhou stranu redakce. A čím je ten počítač tam výjimečný? Tak je to speciální počítač, nejenže je docela rychlý, ale má speciální grafickou kartu, takovou, která odpovídá televiznímu vysílání. Ne všechny materiály samozřejmě přicházejí úplně hotové, takže například do těch evropských map, které už jsou připravené, musíme vkládat každý den ručně fronty. Moderátor je tak nejen meteorologem, ale i editorem a grafikem v jedné osobě. A na předpovědi počasí v Událostech se podílejí i diváci, kteří posílají svoje fotografie. Nejvíc o víkendu, když je hezky, bývá to i několik stovek obrázků denně. Petr Obrovský, Česká televize. Zpropagoval v newsroomu naše vysílání. A vlastně je to ve zkratce to, co jsem vám všechno popisovala. Viděli jste tam i tu naší redakci a i ten prostor, v kterém vlastně všechny ty věci pro vás ve vysílání připravujeme. Musím říct, že vysílání počasí je docela komplikovaná záležitost, ale když se všechno podaří, tak nakonec ten výsledek je docela, řekla bych, překvapivý, jak hodně se můžete dostat do různého prostředí, můžete vidět věci, které se dějí na druhém konci světa a do určité míry se můžete okusit počasí, jaké v České republice nikdy nezažijete. Je faktem, že tohle počasí si musíte, pokud chcete být moderátorem počasí, opravdu umět připravit sami. Takže pokud by někdo z vás takovouhle kariéru chtěl v televizi udělat, já vím, že jste tu zájemci z různých školních televizí, tak doporučuji nevěnovat se jenom technikálím ohledně televize, ale věnovat se i hodně meteorologii, ať už to bude třeba matematika, fyzika, matfyz a specializace na meteorologii,
nebo přírodovědecká fakulta, kde se můžete věnovat spíš klimatologii, protože bez toho zázemí, že budete znát něco o počasí a o klimatu, se asi do takového vysílání pustit nemůžete. Ale jestli bude někdo z vás chtít, tak určitě se mi nezapomeňte ohlásit a podívat se, jak se to vlastně v reálu v České televizi dělá. Budeme rádi, když z vás vyrostou jednou ti, kteří místo nás budou vysílat to počasí v České televizi. Takže teď přichází čas, kdy se můžete ptát, na co potřebujete a na co, co by vás zajímalo. Tady? Já tady vidím otázku. Já bych se ráda zeptala, když tam máte tu zelenou plochu, tak jak víte, kam ukázat přesně, jako na jaký místa, aby se neukazovala na nějakou jinou stranu, než kam máte? Mm-hmm. To je věc tréninku. Musím říct, že když přijde nový redaktor do redakce počasí, tak dlouhou dobu si trénuje a já říkám, a teď mi ukaž Prahu, a on musí ukázat na kolečko, kde je Praha, nebo čtvereček, kde je Praha, a teď mi ukaž, jaká teplota je v Moskvě, a teď mi ukaž, jaká teplota je třeba v Bělehradu, v Budapešti. A on si prostě takhle trénuje a většinou nejdřív přijde a takhle tam strká ruku a takhle dojíždí. A když to trénuje třeba týden nebo dva týdny, tak už se trefuje mnohem líp. A když tuhle práci začne dělat, tak se mu ta věc stává téměř samozřejmostí. Takže po měsíci už nemusí přemýšlet nad tím, co udělá, ale jenom se podívá, zabodne prst a už se trefuje. Ale musí se to trénovat, opravdu musí. Já tady vidím ještě jeden dotaz, takže protože jsem byla upozorněna, že bychom ho neměli nechat viset dlouho, tak ho zodpovídeme. Jak hodnotíte technologickou prezentaci vašeho počasí na ČT a jak hodnotíte předpověď na Nově? Myslím si, že použitím Kinectu na Nově vzniká poutavější obraz pro diváka. Nechcete použít něco takového i u vás? Děkuji. Meteorolog Franta. Tak samozřejmě Kinect má svoje výhody, ale má taky svoje nevýhody. Pravdou je, že na Nově tu relaci přetáčejí už dopoledne, protože ono to s tím Kinectem není úplně vždycky jednoduché a někdy točí na dvakrát, na třikrát, aby se ta relace opravdu povedla. To ovládání my máme v ruce, možná jste si někdy všimli, takové tlačítko a tím skutečně spouštíme jeden obraz za druhým. Jakmile přemáčknu, tak se naskočí další obrázek, dokonce bych řekla, že teď, co máme v posledních 3 letech nový systém, tak už to i funguje. Předtím se stávalo, že jsme mačkali a ono pořád nic. Tak mám-li říct pravdu, tak pro nás je tenhle systém v jistém smyslu spolehlivější. Tam u toho Kinectu ovládáte svými gesty, jak se vám ty obrázky dostávají do obrazu a mimo obraz. Má to samozřejmě tu výhodu, že někdy můžete mít obrázky i před sebou a můžete být za nimi, jak jsem o tom mluvila třeba s tou lištou, ale pravdou je, že v živém vysílání to s tím Kinectem není tak jednoduché, protože by se vám mohlo stát, že se to nepovede. A v živém vysílání už nemáte druhou možnost, natočíme to znova a pak to pustíme divákům, až tu verzi, co se povede. V živém vysílání prostě, když se něco nepovede, tak už to divák hnedka vidí. Tak, takže. Já jsem se ještě chtěla vrátit k tomu, že nevíte, nebo že víte, kam ukazujete. Tak já jsem si vždycky myslela, že máte takovou televizi a tam vidíte, jako kam ukazujete, protože takhle to je třeba v Ikvelandii a tak. No, tak tu televizi my máme po stranách. Jak jste viděla ty monitory, tak vlastně po stranách na obou stranách, protože ze začátku jsme stáli na jedné straně a vůbec jsme se nepohybovali, teď se snažíme trošku rozpohybovat, protože i je to pro diváka asi v televizi příjemnější. Takže máme už po obou stranách ty kontrolní monitory a tam já ten výstup vidím. Ale je to vždycky na monitoru, není to nikdy za mnou, abych viděla. Respektive může to být třeba po straně někde nahoře i jenom projekce, nemusí to být vysloveně monitor v tom zeleném studiu, co jste viděli právě v tom videu, tak tam je to už jenom projekce prostě na stěně, na té zelené stěně, navíc je černobílá, takže když ty obrázky nejsou dost kontrastní, tak pořádně nevidíte, co to tam je a musíte si vzpomenout, protože když si to nezapamatujete, tak máte smůlu. Tak dobrý den a já bych vám chtěla poděkovat, že jako jediná televize používáte ty synoptické mapy, protože my si to třeba ve škole ukazujeme, když se učíme o tlakových výších a nížích. A chtěla bych se zeptat, jak, jestli třeba meteorolog pozná, když
Třeba vy moderujete to počasí jako meteorolog a na Nově to moderujou nějací jako jenom reportéři, kterým to napíše nějaký meteorolog, jestli to třeba jde poznat, že to moderuje člověk, který tomu až tolik nerozumí. Tak pokud ti, kteří moderují počasí a nejsou odborníci, se drží toho, co jim ten meteorolog napsal a opravdu si to zapamatují, tak myslím, že to nikdo nepozná. Ale pravdou je, že v České televizi máte to počasí pořád živě. To znamená, že s výjimkou těch relací, které jsou někdy od 9 později do půlnoci, tam už je to předtočené počasí připravené kolem 8 hodiny večer, tak jsou to relace, které reagují na aktuální vývoj počasí. Kdežto právě třeba na té Nově vidíte předpověď počasí, jak ji natočili někdy před polednem, dopoledne. A pokud se ukázalo, že třeba oblačnost nejde úplně tak rychle, jak se předpokládalo, že se zpomalila někde, nebo že ten déšť nebude tak intenzivní, tak oni už na to nejsou schopni reagovat. Kdežto my třeba v České televizi skutečně v těch 17.55, 18.55 tohle všechno můžeme zohlednit a tu předpověď tam udělat aktualizovanou skutečně podle toho nejnovějšího vývoje. Myslím si, že to je naše hlavní výhoda. Jinak já bych nechtěla komentovat, když třeba na Nově někdo zapomene, co má říkat, no tak tam říká něco jiného a meteorolog to asi pozná, ale na druhou stranu z mého pohledu, já nejsem člověk, který by měl úplně geniální paměť, takže já dokážu pochopit, že někomu něco vypadne. Spíš si myslím, že je hezké, když v takové chvíli ten herec nebo kdo to tam moderuje, řekne nějaký vtípek, než když se z toho snaží nějakým způsobem vylhat. Ale meteorolog v tom vysílání má vždycky nespornou výhodu v tom, že ví, o čem mluví. A i když mu třeba nějaká myšlenka zrovna vypadne, tak naváže, domluví tu předpověď, řekněme dokonce až k větru, až k dalším rozptylovým podmínkám a takovým, a pak si vzpomene, co chtěl ještě říct a dodá to. Já tady vidím zase otázku, tak než si dostanete mikrofon, jo? Souvisejí letošní sucha s globálním oteplováním. Tak já bych nechtěla říkat, že jedno léto, kdy bylo sucho, souvisí s globálním oteplováním, ale ono to letošní sucho není první v řadě. A když si vezmete, tak už vlastně od toho roku 2015, který my jsme na jednom obrázku měli zobrazený, tak vlastně nám tak trošku chybí voda. A i když se v některých zimních obdobích povedlo, třeba poslední zima byla aspoň na horách sněhová, takže se relativně ty zásoby vody trošku doplňovaly, tak nikdy se vlastně od toho roku 2015 třeba spodní vody nevrátily na ty obvyklé úrovně, které měly koncem 20. století. Takže řekla bych, že to, že zažíváme ta suchá léta, čím dál častěji přibývá jich, a že to sucho celkově se jakoby stupňuje, tak to už se zdá, aspoň klimatologové odhadují, že to je důsledek nejenom globálního oteplování, ale celkové změny klimatu na zeměkouli, která už podle měření a objektivního pozorování skutečně probíhá. Tak, kdo má mikrofon? Kdo může mluvit? Chtěla byste si vyzkoušet i něco jiného, než je dělání počasí? Tak já už jsem naznačila, že jsem dostala v České televizi třeba příležitost natočit si i reportáž, nebo měli jsme samozřejmě možnost jezdit výjezdy, ať už jsou to živé vstupy, které letkdy máme z nějakého prostředí. Většinou to bývá sice spojené s nějakým počasím nebo s nějakými přírodními projevy, ale už jsem samozřejmě točila i jiná témata. Vím, že když bylo zatmění slunce, tak tehdy jsme dostali taky příležitost, abychom se k tomu vyjádřili, protože v té době třeba v České televizi ještě ani nebyla redakce vědy, tak my počasáři jsme k tomu měli nejblíž. A já na to vzpomínám moc ráda, protože tam máte příležitost ukázat něco jiného, než ukazujete každý den. Každý den musí samozřejmě v předpovědi následovat výhled na zítřek, pozítří a na těch příštích 7 dní. Musíte říct, kam mraky půjdou a co se s nimi bude dít. Kdežto, když je zatmění slunce jednou za 10, za 20 let, jak se to povede, tak zase máte úplně nové zkušenosti a zážitky. A musím říct, že mně se to tehdy líbilo, takže když dostanu příležitost natočit i něco maličko jiného z nějakého vedlejšího oboru, tak mě to dělá radost.
Já bych se chtěla vrátit k těm chybám, co pak oni, jestliže se splete třeba jméno nebo si spletou číslo, tak oni to nevystřihnou nějak? Záleží na tom, jestli míníte takhle. Pokud je to v živém vysílání, což jak jsem řekla, v České televizi většina těch relací v průběhu dne se vysílá živě, to znamená úplně přímo, tak jak je ten člověk ve studiu, tak teď mluví a hned se to vysílá do éteru. Za chvilku to máte u vás. Já, když jsme v televizi, tak samozřejmě si občas prohlížíme, jak vypadá to zpoždění a jsou to tak dvě vteřinky mezi tím, co vychází jako výstup z naší režie a mezi tím, co ukazuje televize, která skutečně přijímá signál z vysílání. Takže to, co jednou řeknu v živém vysílání, tak to už odešlo ven a za to se můžu maximálně omluvit, ale nemůžu to už vzít zpátky, nedá se to opravit. Ale pokud máme ty předtáčené relace, u nás v České televizi jsou to téměř výhradně ty, které jsou v těch pozdních večerních hodinách, v 9, v 10 a v 10:30, tak tyhle relace, ty se samozřejmě, když se nepovedou na první pokus, můžou přetočit, ale vlastně se to stává málo kdy. My ani ve studiu na to předtáčení nemáme tolik prostoru, abychom tam mohli strávit třeba kvůli 10 minutám půl hodiny. Dobrý den, kdy jste se začala věnovat meteorologii? Dobrý den, tak já se přiznám, že už si ani nepamatuju, kdy jsem se jí nevěnovala. Ale je to samozřejmě relativní všechno. Já jsem tak na základní škole jsem ještě uvažovala i o tom, že bych mohla být lékařka nebo učitelka, ale na gymnáziu už ta meteorologie vítězila, to už jsem se docela hodně zajímala o to, co se děje s počasím a jak je to s atmosférou. No a když jsem končila gymnázium, tak už jsem věděla, že se hlásím na meteorologii. V té době to ale nebylo úplně jednoduché, já jsem se třeba, nevím, komu z vás... Jsou tu už někteří absolventi třeba gymnázia, protože jsem se potkala s Petrou nebo s dalšími studenty, kteří se sem vrací právě na festival televizí, ale už studují něco jiného než gymnázium nebo nějakou školu, která se tu pravidelně účastní, tak asi vědí, že ne vždycky se dostanete na školu, na kterou chcete, takže to se stalo i mně. Já jsem se nedostala na meteorologii, na matfiz hned na poprvé. Studovala jsem 2 roky jadernou fyziku, respektive fyzikální inženýrství na fakultě jaderné a inženýrské. A teprve po 2 letech jsem přestoupila na tu matematicko-fyzikální a dostudovala jsem si meteorologii. Tak, ještě tady máme nějakou modrou otázku, už to vidím. Jaké to je, když vás ze všech stran obklopuje green screen? No, když máte vysílat počasí, tak to si ani neuvědomíte, protože máte spoustu věcí, které máte na starosti a které si musíte pohlídat. Když přijde meteorolog do studia, tak první, co musí zkontrolovat, jestli obrázky, které si připravil, opravdu v tom studiu mají, jestli náhodou není někde spojení se studiem narušené, protože i to se nám stalo, že mačkáte a obrázek nepřeskočí, anebo tam není vůbec žádný obrázek. Dokonce už jsem odmluvila relaci i tak, že se zjistilo, že to spojení s tím naším počítačem, na kterém byly všechny obrázky připravené, vůbec nefunguje. Režisér mi řekl, dám ti tam mráčky, tak mluv. A já jsem prostě stála před modrou oblohou z obláčky a musela jsem tu předpověď odříkat celou od začátku do konce, i když ty obrázky, které jsem si připravila, tam nebyly. Takže není to vždycky úplně jednoduché, spousta věcí se může stát a my se snažíme tyhle věci minimalizovat i tím, že si přijdeme do studia o chviličku dřív, zkontrolujeme, jestli tam ty obrázky jsou, jestli nám funguje to přepínání, když ne, tak honem voláme nějakého technika, který to ještě třeba před vysíláním může zkusit napravit. Někdy se to povede, někdy se to nepovede, ale řekla bych, že v poslední době už se nám podařilo docela eliminovat ty případy, kdy meteorolog stojí skutečně před jedním obrazem a musí odříkat 5minutovou relaci na jeden obrázek. Tak. Jak moc na vás působí to, že vlastně máte tu znalost toho počasí v osobním životě, jestli dokážete určit, jestli bude zataženo doma a tak? No, nemyslete si, že jsem jiná než vy. Já už dnes taky většinou
spíš se podívám na internet a na spoustu zdrojů, než bych se dívala na oblohu, protože my jsme se o tom bavili i než jsme šli sem dolů s paní ředitelkou a s dalšími pány profesory. Ono je to někdy jednoznačné, vidíte, že klesá tlak vzduchu, vlaštovky lítají nízko prostě proto, že při poklesu tlaku vzduchu začnou níž lítat i mouchy. Ty mouchy nemají rády změny tlaku vzduchu, oni potřebují stálou tlakovou hladinu. A tak když je ten tlak vysoký, jsou nahoře, a když je ten tlak nízký, tak jdou zase za tím stejným tlakem a musí níž. No a vlaštovky, protože mají hlad, tak letějí za těma mouchama. Takže takovýhle indicie samozřejmě fungují, podle toho se řídit můžete, ale ne vždycky jsou zrovna na obloze vidět vlaštovky. Ne vždycky máte i další možnosti, jak posoudit počasí. Třeba možná znáte halové jevy, což jsou takové ty všelijaké kruhy a útvary kolem slunce, půlkruhy, různé barevné nebo bílé body kolem slunce na obloze. Tak podle těch se taky dá usuzovat, že se k vám blíží nějaká fronta a že se bude měnit počasí. Ale jsou to věci, které nejsou na obloze permanentně, a tudíž pokud se nevyskytuje něco takového, co vám naznačuje, že ta změna počasí přijde, tak je lepší se podívat na internet, co počítají meteorologické modely. My meteorologové to dokonce děláme tak, že se podíváme na různé modely, jak na ten americký, na anglický, na francouzský, na australský, na kanadský. A pak si řekneme, tak oni se buď to shodují, tak to je dobré, když jsou všichni tak víceméně ve shodě, tak to asi vyjde. A když každý ukazuje něco jiného, no tak potom ti meteorologové musí vybrat, která ta předpověď počasí je asi nejpravděpodobnější. Prosím. Myslíte si, že práce meteorologa je nejtěžší, že má nejvíce úkolů udělat to před vysíláním? Já bych spíš řekla nejvšestrannější, protože málo kdo ve vysílání z redaktorů musí umět jak namalovat obrázky, tak si připravit texty a všechno dělat vlastnoručně. Ale pro nás, kteří jsme se to naučili, je to asi práce, kterou máme docela rádi, a protože už ji tak docela, bych řekla, většinou umíme, tak to není zase tak těžké. Pro nás by možná bylo daleko těžší odletět na druhý konec světa a tam dělat zahraničního zpravodaje. Ale vždycky, když už získáte praxi v nějaké té práci, tak potom v té práci máte šanci se dál zlepšovat a můžete v ní ukázat něco nového. Takže je dobře mít ten základ a potom se můžete věnovat i jiným věcem. Taťána Míková byla hostem 5. ročníku projektu Jak se dělá televize s Českou televizí. Moc vám za to děkujeme, že jste se tady po 5., respektive vy po 4., ale na 5. ročníku objevila. Já vám zase děkuju. Já vám zase moc děkuju za pozornost a i za to, že vás podle těch otázek počasí zajímá. A budeme se na vás těšit třeba na nějakém dalším ročníku, opět za pár let. Třeba. Budu vám každopádně držet palce, ať se vám povede další ročníky zase uspořádat.